Partnerem pořadu je nakladatelství Fragment, Klub Oko a Pivovar Chotěboř. Diváci. V prosinci v Havlíčkově Brodě proběhla velká kulturní revoluce. Otevíraly se hned dva nové kluby. Klub Prdel místo Efektu a Diamond místo bývalého diskoklubu Metro. V ten samý den proběhl v klubu Oko velký koncert. Brod kultury hrob, tak toto okřídlené rčení neplatí od pátku 16. prosince, kdy se otevřely hned dva nové kluby. V klubu Oko zase proběhl koncert skupiny Šatlava a Jaksi Taxi. My teď právě stojíme před Diamond klubem a jdem se podívat, jak to vypadá uvnitř. Já jsem moc rád, že po delší čase se tady otevírá nový stylový diskoklub s unikátním designem a se skvělým zvukem a strhující si danou show. Návštěvníci tady Dance klubu Diamond v Havlíčkově Brodě se můžou těšit na superový originální program, skvělou muziku a hlavně taky vstup od 18 let. Z těchto akcí v lednu se návštěvníci můžou těšit na strhující vystoupení jednoho z nejlepších imitátorů Michaela Jacksona a kromě toho tady bude trocha erotiky, akce Miss Tanga o 3000 korun hotovosti a v závěru ledna taky obrovská snow party, kdy se tady vytvoříme takovou bílou party s umělým sněhem. Tak zůru na poslední taneční refrém. Slova Like You Adele. Den zajímavkům Havlíčkův Brod. Tak paříme všichni. Jak se vám líbí v novém Havlíčkobrodském klubu? Si rozhodně myslím, že to tady je super. Konečně to tady Brod žije. Je to tady světlejší, hezčí a myslím si, že pro dnešní mládež je to úplně super. Jo, pěkný. Já, dobrý. Super! No, super! Jo, je to dobrý. Je to tady parádní. Jsem tady poprvý v životě, ale fakt je to luxus. Pozadu nezůstal ani bývalý Efekt, kde v ten samý den otevřeli klub Prdel. Jak se ti líbí v klubu Prdel? No, je to tady docela zajímavý, no. Před chvilkou jsem byla ve starém Metru a tam je to úplně to samé, akorát, že tady jsou pod 15 a tam je to nad 18, no. Ale jako dobrý. Úžasný. Jo, je to tady dobrý. Jo, luxus, luxus, Prdel, luxus. Si zapiju kolu, obyčejnou kolu, ale je to dobrý, je to dobrý. A do třetice klub Oko nabídl koncert skupiny Šatlava a Jaksi Taxi. Paráda, líbí se mi tady. Kapely jsou super. Šatlava, dobrá předkapela a Jaksi Taxi to potom rozjede až do půlnoci. Myslím si, že to obsazení je takový předvánoční, lehce pohodový. Jsem tady, protože se mi líbí, takže kapely dobrý. Jak se vám hrálo a jaká byla atmosféra? Atmosféra byla úplně super. Hrálo se nám docela fajn, ale dneska to bylo takový nostalgický, protože jsme se loučili s bubeníkem Pitrisem, basákem Zátkou a Pitris mi říkal, že by to připodobnil k rozvodu. To, že se rozchází s kapelou, každopádně dali jsme tady jednu písničku s novýma členama. Myslím si, že to dobrá bude obnova Šatlavy a nikdo neumřel, tak to je v pohodě. Je fakt, že teďka jsme dlouhou dobu trošku zaháleli, protože jsme tápali co a jak. Nakonec jsme sehnali nový členy, se kterýma přišla nová krev. Náš věkový průměr se trošku omladil. No a příští rok chceme zase něco spáchat ve smyslu nových věcí, nových písniček, možná nějaký klip a jestli to vyjde, taky CDčko. Kapela Fullstop pokřtila v klubu Oko své nové CDčko. Se Zoomem o něj můžete soutěžit. Vy jste tady právě pokřtili své nové CD, jak byste ho popsali?
Jako plyšové a posypané vnitřnostma plyšového koníka. Proč ti mrtví zvířata? Protože už živí nebyli, no. Jsme infantilní. Jsme totiž zjistili, že většina našich písniček tam má nějaký zvířátko, jakoby v textu, takže... Třeba ženu. A i jiný zvířátko. A to nebyl záměr, to se tak záměr, stalo. To tak jako vykrystalizovalo. A už i děláme nový písničky a furt jsem ty zvířata cpou, ale předpokládám, že s plyšákama jsme skončili a dosti bylo plyše. To znamená, že už máš nějaký další nápady na další písničky? Ano. Teď zítra se sejdeme a všechno to naskoušíme, takže můžou se posluchači těšit na nové songy. Kluci popřáli fanouškům do nového roku. Já bych jim popřál hodně štěstíčka. Ne, ať poslouchají dobrou muziku, ať chodí na koncerty, ať hlavně na ty koncerty chodí, protože ty koncerty jsou důležitý. Tam je ta hudba, tam je ta živá hudba. Tam jsou ty lidi, co se tomu věnují. Já bych jim popřál hodně toho, hlavně to srdíčko, aby tam bylo, aby jezdili po zadku a aby makali a vůbec. Aby z toho něco měli. Ať si kupujete plyšáky, protože koupí plyšového zvířete, podpoříte textilní průmysl v Číně. A tak já nevím, já bych asi popřál hodně těch plyšových zvířátek, ať je donesete na nějaký ty koncerty, když už to bude, a CDček, plyšových CDček, jo a tak, no. A s magazínem Zoom můžete nové album Full Stopu získat úplně zadarmo. Stačí na e-mail zoom@hbin.cz poslat odpověď na otázku, jaký plyšák byl po celou dobu křestu na pódiu. 5 vylosovaných bude novými majiteli plyšového CDčka. Na konci roku vydala ledecká dívčí formace Luštěla debutové album Fenomén Luštěla a nadělila tak svým fanouškům předčasný vánoční dárek. Představila i nový videoklip k písni Drsnej rok, jehož ukázku vám právě teď nabízíme. Celý videoklip najdete i s článkem a fotkama na našem webu www.magazinzoom.cz. A pokud byste chtěli vyhrát Luštělí CDčko, stačí do konce ledna poslat odpověď na soutěžní otázku na náš e-mail zoom@hbin.cz. Ptáme se na to, kolik dívek tuto kapelu tvoří. Budem zpívat dál, třeba jen tobě, pokud máš dát nás, holky ujetý. Klub Oko se může pochlubit novým barem. Vlastně dnešním dnem, čtvrtkem 15.12. jsme otevřeli tady nový bar, v kterém se teď nacházíme. Očekáváme od toho navýšení kapacity a zároveň takový multifunkční bar. Budeme tady dělat čtvrtek, závorce středa, kultury třeba. Budeme tady dělat víc takových akcí, určitě se přijďte podívat. A je to podle mě nejhezčí hospoda, která tady teďkom je, bez nadsázky. Co říkáš na nový bar? Nový bar je moc hezký. Podívej, co tam kalí. Dobrý je to. Nový bar je super. Je tam víc místa, hnedka jsme si sedli, aspoň než začala hrát kapela. Já myslím, že ten bar je hodně velká vychytávka. Hlavně protože, jak jsem se doslechl, nekuřácký celý salonek je tady. Což si myslím, že dneska je velký hit a... Je to asi ku prospěchu věci. Jo, nový bar je skvělej teda, to je perfektní místo navíc a mně se to líbí, já jsem spokojený. Spolu s otevřením nového baru mohli návštěvníci shlédnout premiéru filmu maturanta místního gymnázia Michala Martince. Jak dlouho snímek vznikal a za jakým účelem? Tak vznikal zhruba 2 měsíce. My jsme se scházeli o každém víkendu, vždycky v sobotu, každý sobotní odpoledne. No a vznikal vlastně za účelem, protože já usiluji studovat na FAMU. No a tohle je vlastně snímek, který jsem tam zasílal na talentové zkoušky. Tak námět vzniknul samozřejmě v mý hlavě, když jsem seděl ve škole a nudil jsem se. No, s hercema to bylo trošku horší, že vlastně jsem musel sladit, aby měli všichni stejně čas. A jsou to kamarádi ze školy. Děkuji všem, co tenhle film podpořili, aby mohl vzniknout. A děkuji všem divákům.
No. Do Brodu za námi přijela i hudební skupina Elbrkas, aby nám představila své plány do nového roku. Milí diváci, já tu sedím se skupinou Elbrkas, která má za sebou čtvrtou sezónu. Tak kluci, mohli byste bilancovat, jaké ty uplynulé 4 roky byly? No, já myslím, že krásné, samozřejmě, že tady s kolegama vytváříme spoustu kvalitní hudby, která tady místní okolí baví. Takže je vidět nějaký ten vývoj vaší tvorby, nebo vlastně co, jak by se vůbec dala charakterizovat ta vaše tvorba? No, tak ten vývoj, to můžou posoudit lidi sami, když si to poslechnou na tom manzonu. Zvukově je to určitě skok oproti předchozím deskám. A co se týče techniky a hraní, tak si myslím, já osobně, že taky. Jako prostě, jak se ta kapela vyvíjí, tak se vyvíjí celkově její sound i ty členi, ty lidi v té kapele. Tak vy jste teď na podzim představili nový single, tak kdyby mohl říct, o čem je, jak vznikal a tak. Takže single je teďka čerstvě vlastně na Benzónu, můžete se tam už všichni jako poslechnout. Jinak je to vlastně o holce trpící schizofrenii, to taková jakoby náladová depresivní, neřekl bych je možná depresivní, ale spíš pobouzí k zamyšlení, no, ta písnička je určitě zajímavá jako novýma prvkama oproti těm minulým naší, jako oproti minulý tvorbě. Ten single je vlastně takovou předzvěstí nového CDčka v pořadí už 3., který plánujete. Tak jaké jsou ty plány, v jaký době se můžeme na něj těšit? Tak ten materiál na tu 3. desku už je, teď vlastně doděláváme, já nevím, poslední 2-3 písničky a budeme dělat aranže konečný a deska může vyjít, budeme na ní pracovat nejvíc asi teďka přes zimu a chceme ji natočit přes zimu, na jaře to všechno dodělat a na jaře by měla vyjít. Jdem po něj! Doufejme, že nám kultura v Havlíčkově Brodě dlouho vydrží. Snad se budeme na koncertech a na jiných akcích dále potkávat. Tak zase příště. Ahoj! Ahoj.